Čau, tady Kuba z Masohýr. Máme pro vás akci s názvem Hod na zebru. Tada! Protože jsme udělali teďka takovou malou revizi skladu, našli jsme ještě 6 kusů našeho zebřího originálu, limitky, kterou jsme měli před Vánocema. A hodně z vás říkalo, že ji nechytli. Oh yes, I remember now. Missed it by that much. Tak my pro vás máme možnost, jak to můžete napravit. Těhle 6 kousků budeme během příštího týdne postupně vypouštět do e-shopu. Takže pokud si chceš ulovit svoji zebru, sleduj TikTok, Facebook a Instagram a my ti vždycky během dne dáme takovou malou nápovědu, že by se tahle věc mohla právě teď stát. Takže pak stačí už jít jenom na e-shop a tam si ulovit svoji zebru. Vždycky tam dáme jeden kus. Každý den od pondělí do neděle tam bude jeden kousek zebry v e-shopu pro vás. Takže sledujte naše sociální sítě a těhle z těch 6 kousků si můžete během příštího týdne ulovit. Tak šťastný lov a mějte se. Masu zdar.